Co mám dělat? Co mám dělat? No já nevím, já musím přijít za tebou, který musíte poradit. Tak jo, čau. Čau, Marťo. Čau, Niky. Něco se viděla ve výlezu, podívej, je pure. Teda si litečky. Prostě zkusíme. Prostě zkusíme. Musíme si naložit obličej. Takže takhle. No takhle. Tady je pure. 3 v jednom. Výrobek, který v sobě zachrně... 3 minuty dovolá, to musíme mít. Zkusím. 3 minuty. Tak to si dneska dělala. Já. Učila. Jo, já jsem tancovala chvilku a pak... No a pak jsem najednou zjistila, že mám ty nosní tečky. Ale co? Za chvilku to zmizí. Mám žízeň, napijeme se. Už jsou to 3 minuty. Smějeme si to. Jo, pravda. Žádný černý tečky. No jo.